Now on Travel Channel, a monumental discovery takes place in monumental mysteries. Zlověstné sochy. V noci se postava proměňuje v anděla smrti. Tajemné monolity. Někteří lidé se dívají na Washingtonský monument jako na něco satanského. A ohromné skulptury. Někteří lidé se domnívají, že za tvářemi v Mount Rushmore se nachází jeskyně plná zlata. Někdy máme ta největší tajemství přímo před sebou. Jmenuji se Don Wildman a sledujete monumentální záhady. Los Angeles, Kalifornie. Opravdové centrum amerického filmového průmyslu a stělesnění slávy. Téměř 100 let se nad ním tyčí známý nápis, který vítá zástupy stoupajících hvězdiček hledajících slávu a štěstí. Skládá se z 9 písmen, jsou vysoká 15 metrů, každé je široké 9 metrů a dohromady dávají název známý po celém světě. Původně byl postaven v roce 1923 jako reklama na výstavbu domů v oblasti zvané Hollywoodland. Za dlouhá léta přišel světoznámý nápis o několik písmen, ale jeho význam mnohonásobně vzrostl. Nápis se stal symbolem úsilí lidí stát se filmovou hvězdou, o čemž vždy snili. Ale autorka Denise Hamiltonová ví, že mohutná bílá písmena mají i svou temnou stránku. Po desetiletí se mluví o tom, že u nápisu Hollywood straší. Je tedy na tom nějaká pravda? Los Angeles, Kalifornie, rok 1990. Mladý pár venčí o slunném odpoledni svého psa. Ale jak stoupá ve stráni a blíží se k nápisu Hollywood, jejich normálně hravý pejsek se začíná chovat podivně. Pes se vrátil k ním a byl velmi neklidný. Protože je zajímalo, co způsobilo tak neobvyklé chování jejich psa, vydali se mladí lidé nahoru po pěšině, ale pak se náhle zastavili. Uviděli smrtelně bledou blondětou dívku v šatech ze 30. let, která se jakoby bezcílně potloukala kolem nápisu. Potom najednou přímo před jejich očima domnělá postava zmizela. Během let se objevilo více svědků, kteří hlásili spatření této dívky, která jakoby žila v okolí nápisu. Dokonce i zaměstnanci, kteří pracovali na údržbě okolního parku, vyprávěli o bizarní osobě vyskytující se u slavných písmen. Nápis je obehnán elektrickým ohradníkem a zabezpečovacím systémem. Strážci několikrát nahlásili, že systém něco spustilo. Když se však vydali na místo, nic nenašli. Nevíme, co čidla zaregistrovala. Kdo je tedy ona tajemná žena a jak její tragický osud souvisí se symbolem hollywoodského biznesu? Příběh začíná v New Yorku v roce 1931. 23letá Peg Entwistlová je ambiciozní mladá herečka, která sklízí úspěchy na Broadway díky svému přirozenému talentu a přitažlivému vzhledu. Byla to v New Yorku poměrně známá herečka. Ale jako mnoho mladých, nadějných talentů, jí lákal Hollywood a filmová sláva. V dubnu 1932 se Peg vydala na západ a doufala, že se jí tam zadaří. V prvních měsících po příjezdu tomu tak opravdu bylo, když podepsala smlouvu se studiem Giant RKO. Dostala roli ve filmu 13 žen. Byla to její šance. Zoufale se jí držela. Vydala se na západ kvůli tomu. Neměla žádné peníze. Kdyby se filmu dařilo, mohla se vydat na hvězdnou dráhu. Ale po sérii zkušebních projekcí byl film kritiky strhán. Proto producenti filmu drasticky omezili čas Peg na plátně a ukončili její smlouvu.
To je prokletí Hollywoodu. Žádnou jinou práci nesehnala. Nepřicházely žádné role. Peg Entwistlová skutečně stála nad propastí. Její kariéra se ocitla v koncích a Peg si vymyslela šokující plán, jak navždy spojit své jméno s Hollywoodem. 16. září odešla Peg ze svého domu. Jsem přesvědčená, že si nemohla pomoci. Ale dívala se na ten nápis, který pro ní představoval vše, po čem tak usilovně toužila. Vydala se na cestu, lezla, plazila se, stoupala do kopce k nápisu. Nakonec Peg došla na vrchol, ale tam neskončila. Vylezla po žebříku na písmeno H. Stoupla si na hranu ohromného bílého písmene, dívala se dolů směrem k městu Los Angeles a na údolí dole pod ní. Nastal okamžik pravdy. Udělá to? Zhluboka se nadechla a skočila. Ukončila svůj život nejdramatičtějším způsobem ze všech hollywoodských hereček, které známe. Její tělo bylo nalezeno 18. září 1932 a tisk se zmocnil jejího příběhu. Nazvali ji dívkou z nápisu Hollywood. Přestože její zoufalý plán ukončil mladý život tragickým způsobem, zdá se, že Peg Entwistlové se podařilo zanechat svou stopu v Hollywoodu, kde i téměř po 80 letech její duch údajně bloumá kolem emblému stělesňujícího slávu a štěstí. Pokud její duch nestraší nápis Hollywood, pak rozhodně děsí představivost a mysl všech lidí, kteří vystoupají vzhůru k nápisu. I dnes se tato veleznámá bílá písmena tyčí k nebi a inspirují naděje a sny zástupů mladých hereckých hvězdiček. New York. Hlavní město americké kultury je doslova poseto četnými architektonickými skvosty a úžasnými uměleckými díly, které vyzařují kreativitu rozmanité populace. Ale podle autora Cheda McMillena žádné dílo nestělesňuje duch metropole lépe, než tato měděná socha tyčící se nad přístavem Gotham. Je vysoká více než 90 metrů a váží přes 200 tun. Je to socha svobody, známá korunovaná postava, která po více než století vítala chudé a nadějeplné přistěhovalce. Je to bez pochyby největší symbol Ameriky. Po jejím dokončení v roce 1886 se u ní řadili davy návštěvníků, aby se pokochali úžasným výhledem. Návštěvníci mohli vystoupat až do samého vrcholku pochodně a podívat se zhora na město. Potom se jedné noci všechno změnilo. Socha svobody byla málem úplně zničena. Jaká strašlivá událost téměř způsobila zničení pochodně symbolizující svobodu a co bylo její příčinou? Je 30. července 1916. Poklidné město New York je zahaleno tmou. Ale přesně ve 2:08 v noci jsou jeho spící obyvatelé probuzeni ohromující explozí. Uprostřed Manhattanu popraskala v domech okna a auta se srážela do sebe. Nikdo opravdu nevěděl, co se stalo. Jediné, co viděli, že obloha kolem nich se zbarvila do oranžova. Po kolosálním výbuchu se obyvatelé New Yorku snažili dopátrat příčiny této náhlé kalamity, jejíž důsledky ovšem byly nade všechny pochyby očividné. Celkové náhrady škod za všechny škody v mrakodrapech na Manhattanu a ve skladech na pobřeží New Jersey se vyšplhaly na desítky milionů dolarů. Touto ničivou explozí neutrpěly pouze městské úřady a přístavy. Poškození sochy bylo obrovské. Kromě šrámů, které utrpěla fasáda, byly uvolněny nýty v pravé paži sochy, která drží pochodeň, a světlo vítající přistěhovalce v Americe se tak málem ulomilo.
Odkud se tedy vzal tento ničivý výbuch? K výbuchu došlo na místě zvaném Black Tom Island, což byl nejdůležitější sklad ve Spojených státech pro skladování munice. Black Tom Island byl hlavním skladištěm zbraní, které se posílaly na bojiště první světové války. A celkem zde byl uskladněn téměř 1 000 000 kilogramů munice, střelného prachu a TNT. Ale proč tento sklad vybuchnul uprostřed noci? Úřady se domnívaly, že stráže, které střežily skladiště v noci, způsobily požár ve skladu železničního materiálu. Panovalo podezření, že nádoby, ve kterých byl zapálený oheň k odpuzování komárů, náhodně zapálily okolní materiál a oheň se rozšířil na zásoby munice. Zpočátku nebyl k dispozici dostatek stop k zjištění, co se tedy stalo. Jak později vyšetřovatelé shromažďovali další indicie, otevřel se před nimi podezřelý vzorec, který naznačoval možnost nové teorie. Výbuch na Black Tom Island následoval po stovkách explozí, ke kterým došlo v muničních skladech po celé zemi. Takže když došlo k tomuto výbuchu, americké představitele napadlo, že mezi nimi může být spojitost. Byl tedy výbuch, který málem zničil Sochu svobody, jednoduše nešťastnou náhodou nebo dobře promyšleným plánem? Píše se rok 1916. Mohutný výbuch ve zbrojním skladu v newyorském přístavu si vyžádal několik životů a silně poškodil nejznámější americký symbol svobody. Kdo nebo co za ním stálo? Aby zjistila odpověď, zahájila americká vláda rozsáhlé vyšetřování, které mělo odhalit pravdu za zničujícím výbuchem v muničním skladu. Ale následujících 15 let se to nedařilo. Nikdo nebyl schopen rozluštit záhadu výbuchu na ostrově. Až v roce 1931 se podařil průlom ve vyšetřování, když bývalý agent ve službách německé vlády poskytl dopis, který nakonec osvětlil příčiny výbuchu z 23. července 1916. V létě roku 1916 během první světové války začaly být Němci na dně. Už neměli kulky, aby mohli cvičně střílet, a štvalo je, že Spojené státy dodávaly munici Britům a Francouzům. Takže jejich strategie byla jednoduchá. Vyhodíme do povětří všechny zásoby munice. Německá vláda měla spoustu špionů, kteří pomáhali klást bomby a tak bránili v posílání munice na frontu, kde sloužila k zabíjení Němců. A možná nejdůležitějším cílem Němců byl největší muniční sklad na východním pobřeží Black Tom Island. Právě tato sabotáž spolu se stovkami dalších německých diverzních akcí způsobila, že 6. dubna 1917 byly Spojené státy donuceny oficiálně vstoupit do první světové války. Ale trvající důsledky výbuchu na ostrově s municí dosáhly ještě dále, až na samý vrcholek Sochy svobody. Ačkoliv její poškozená paže byla během renovací v 80. letech opravena a poničená pochodeň vyměněna, ohromující výhled, který se naskýtal minulým generacím, už dnes není možný. Důsledkem výbuchu munice na ostrově je, že nikdo už nemůže vystoupat do vrcholku pochodně Sochy svobody. Ale navzdory četným šrámům Socha svobody nadále drží vztyčenou pochodeň, která slouží jako symbol naděje a inspirace milionům lidí, kteří ji každoročně navštíví.